Já se podívám na konec měsíce, to bude asi hustý. A tady nic není. Tady nic není. Ne, to je začátek toho měsíce. No tak tady si můžu něco napsat, tak. Na konci se na ně vyprdnu a bude tak. Další sliby, jo? Tak, v únoru to máte na novo. Počkejte, já se to podívám. Než proškrtáte, to u toho budete hodinu. A zase na mou duši únor zase prasárny tady. Úkoly, cíle, moje fyzická aktivita, no tak... Je to pro lidi, co si rádi takhle vedou ten deník, víte? Ne pro ty, co to rádi vyškrtávají. Ale já si ho rád vedu. Jo? Tak jo. No, tak já to, co nepotřebuju, si odškrtnu a co potřebuju, si zapíšu. Tak. Tady ty aktivity, ty jdou pryč. A to na příští rok nějaký plán, který byste si tam zapsal? No přežít nebo něco takového, ale to nemusím psát, když nepřežiju, a ten diář nebudu potřebovat. Tak co? Jakože bych se mrtvej šel podívat, co tady mám poznamenaný, jo. Co jsi nesplnil, že jsi umřel? Ježišmarja, tady mám cvičební. Já se úplně bojím, co tam zase najdete. Cvičební abeceda, no. Podívejte, tady mám. Ale to byste tady mohl dát se mnou. To si najdete vlastně podle těch písmenek. Já tady vedu rozhovory, jméno. Jako my tady nejsme fitness, jako. A vy ho máte krátký. Jste se dost rozjela, jako. No, že by vás to mohlo motivovat. Tohle to je to krátké cvičení? Ne, ono je to třeba podle vašeho jména. Se sama odpráskla, tak. Nevíte, jak si zacvičit doma v obýváku? Pojďte si se mnou zacvičit moji abecedu. Čili já jsem K, jo? Tak já bych chtěla zkusila jenom to Jan. Ne, já mám K, Kraus je 30 dřepů z výdrží v podřepu. No to ne, a I, idiot, třeba má 10 dřepů. A K má 30 a N má 20x nůžky. Hmm. Kdybych si dal Jan, tak mám 30 vteřin běh na místě. No ale to vy právě musíte... Já jsem Jan. A když jsem Kraus, tak ještě k tomu ty dřepy a můžu si... No, to si právě vy to vycvičíte celý to jméno, každý to písmenko. Jo, a an. To byste dal. No je 30 vteřin běh na místě. No, lehký. A je 20 dřepů, no to nevím. Mm. Abych si dal jméno Jono. A 20x nůžky je to, no, no. Tak dobře. No. No tak, že bych si zacvičil. A to mám dělat, jako to tady bude nad finance. Ajaj. Tady jsou prachy. A co tady je? No, to je právě třeba... Tady nic není. Ne, to je takový jenom téma, vždycky. Jo, jenom si počíst, jako. No, jako proč tam je třeba vzadu třeba... Jo, tady doporučujete si udělat součet celoročních příjmů. No. A ten si potom poměřují s předchozími roky. Jako kdy to bylo, je moc zajímavé sledovat, jak se to liší. A vy si mi hrozně smějete. Ne, já si čtu tady. A mám se podívat v průběhu roku, jak se to mění a kolik mi na konci zbyde, no. No, třeba ušetříte. Nebejvá to, ale je to možné. Dodnes si do diáře zapisují veškeré platby, výdaje a příjmy. To je právě ta obsese. A jak to stihnete? Každý den to dělám. Ale kdy? Jako večer. Jdete do obchodu, koupíte něco a hned... Ne, jednou za den si k němu sednu, to je moje taková terapie. Jo. Já si k němu sednu, všechno si vypíšu, odškrtám a jsem taková klidnější. A máte schovaný ty starý diáře? Mám. Jo? Běh. No tak to přeskočím, protože tady... No tady je samostatná kapitola běh. A taky je to jenom takový povídáníčko. No. A tady je nevařím. Hmm. Můj manžel si dá velmi rád mraženou pizzu. Tak to je. A tady je na ní recept, jo? Ne, tam je zase recept na něco jiného. Právě oni říkali, že by tam recept být měl, ale já vůbec nevařím, takže jsem tam dala takový jeden lehkej. Můj. Je dobře jíst to jídlo vychladlý. No to je kýš, proto se to jí vychladlý. No to je kýš, aha. No ne, tak ale proč tam ta stránka je, to zabírá místo zbytečně. No. No a co tam ještě máme teda zajímavého? Myslím, že tam už asi jenom jedna. Tady máme tenis, no tak to bodej, to chápu. Co tady píšete? Asi, no. Že mi moc nechybí. Grand Slam winner. Kolik vy jste vyhrála těch Grand Slamů? Tři. Tři. To je krásný. A turnajů celkem?
27. Pane, jo. To je obdivuhodný, cože? A je to tu. Je to tu, no. Mm. Tohle jsem chtěl říct, tohle je obdivuhodný a vaše ohromná jaksi pozitivní stránka. A teď tady k tomu nešvaru. Pořádek ve skříni. A je to tu. No. 8 let a stejně se nic nezměnilo. Dělejte úklid s chutí, rozhodně se do toho nenučte. No to dodržuju. A jak to mám dělat s chutí, když se do toho nemám nutit? Tak to nebudu dělat totiž. No, právě, že spoustu lidí to nedělá. A píšete, když na to není nálada. Ještě jsem ji neměl nikdy, no. Že bych si řekl, a teď si zauklízejím. No a tady je teďko, začněte do šatníku vracet věci. Do šatníku vracet věci? No vy ho musíte nejdřív celý vyklidit. A já ho mám vyklizený asi za 10 minut a tam nic nemám. No musíte všechno vyházet. Já mám 2 šuplata. No tak v tom případě jste spokojený člověk. No. A já nevěřím, že máte 2 šuplata. Je, no. Ne. No, jako to tam... To vám doma víc nedají? No tak to všechno má Ivanka a já to mám jako kdyby tam bydlel pes nebo něco takového. Já to mám buď v jednom nebo v druhém šupleti. Tak, no. A tam je ponožky, kalhoty, trika, všechno. To, ale to je super. No není, já cokoliv vytáhnu, tak má řekne, tohle si snad nebudeš brát. Aha. A pak už tam nic jiného není, takže já říkám, takže půjdu do půl těla, do divadla, no ale... No, a pak tady máme, nedávejte zpět věci. Nejdřív, že se to má vyndat všechno, pak zandat, no to jsem viděl, to je takový světový trend teďko. No. A že máte to postupně rozhodovat taky, co chcete vyhodit a takový, tak, že. Tak, no, pomazlit se s tím. A ještě tady je něco? Možná ještě něco o tancování, ještě jste tam asi minul jednu. Tady je ještě jedno nějaký. No a tak to byste jak, no tady nic není. Je nejvyšší čas přemýšlet nad tím, co a komu k Vánocům? No. No, takže i tady, tady bych si měl napsat jako dárky a takový. No, jestli někomu něco tak... dáváte k Vánocům, tak teď už to máte jasný. Dávám lásku. Tak. Což je to, co se má o Vánocích dávat. A dárky mně přijdou úplná zvrhlost. Fakt? Teda ne dětem, ne dětem, no. Jo. No. No. No dobře, ale dětem. No. A oni si to dávají všichni, ale my si to nedáváme už, protože my si... A ví to i ty ostatní, nebo to jenom vy? My se s nikým nestýkáme o Vánocích. Ne, tak všichni o nás vědí, že my dárky nechceme, nedáváme a že se chceme s nima sejít a pobejt, pojíst, popít a oslavit Vánoce tak, jak se patří a ne si dávat krabice a dvát z toho ty špagáty. No, a nebo pak si ještě oblížet, co kdo dostal a ten má víc a ten má míň. No, tak on, ten člověk, co vytváří tak uzurpačně pořádek, on je pak agresivní, to jste si všimla, ne? No všimla, no. No. Takhle, on si toho všimnul. No ne, ale a máte takový, oni mají tyhle lidi jako vy, takový ty smrťáky, že jsou některý největší prohřešky, který ten partner dělá, který je nejvíc dráždějí. Možná to je. No ne, a co to je, co máte vy? Nemůžu takhle. Můžete, no, tak můžu. Zase budu vypadat jak blázen. Nebudete, ať je to úplně blbost vždycky. Tak třeba mě vytáčí, jak neustýlá dobře postel. No a proč by ustýlal, když večer jde spát? No právě. No jako vy byste chtěla, aby ji udělal úplně rovně? A proč? No, protože to takhle dělám každý den já. Ale že vy to dělá, co pak to je hotel nebo co? Že to budeme pronajímat nebo co? Tak si tam večer zase lehnu, tak to trošku tak jako... Aby to nevypadalo rozevlátě, malinko. Jako ale bojuju s tím. Už 2 dny teďka ustlal blbě a nechala jsem to tak. Ustlal blbě, jo? Jakože jsem to neopravila. Takhle, a nevšimla jste si třeba, když jste nepije k tomu něco? Jo, a počkejte, má jednu věc, a to by mě teda zajímalo. On skládá kalhoty jako ven, jako takhle. Já je skládám takhle, tím rozparkem ven. A vůbec nevím, o čem mluvíte teď. Jak kalhoty rozparkem? No tak vemete kalhoty, tady mají ten předek. No. A takhle je přehnete, aby měli ten zadek ven. A on je ohýbá opačně, ale pravidelně. Ještě podle mě nikdy ani omylem to neudělal jinak. A já vždycky jdu a musím to po něm otočit. Nás, já maximální péče, kterou jsem ochotný kalhotům, jako mrtvýmu předmětu poskytnout, je, že je vezmu a je dám přes židli. No, tak pustím v tom případě je. Asi dobře, že jsem si ho vzala, protože on je aspoň skládá do skříně. Tak chudák, no já to ani, já
i kdybych to chtěl složit třeba košili, tak já to nedám dohromady. Já to párkrát v životě zkusil jenom tak cvičně. Protože mě vždycky fascinují ty prodavačky, jak ona udělá takhle, chcete jít, ne? Udělá takhle a ona je zase složena. Tak já doma jsem si říkal, jak ona to, já jí pozoruju vždycky, jak to dělá. A pak jsem to doma zkusila, je to, já to nejsem schopný udělat ani. No, ono to chce praxi. No není, ale na druhou stranu, pak si vždycky říkám, jaký to má smysl, když si za chvíli vezmu. Já vám zase a pak jde do prádla, tam jde nemilosrdně, že jo? To nejde takhle. Jak to? Ne, do prádla jo, ale takhle ne. Teď to se musí složit ty věci. Proč? No složit, to oni jsou v takový... v těch komincích, v té skříně. No jsou tam ve skříni, to je, no a není to takhle jako hrany nebo co? Mě to rozčiluje prostě. A v autě třeba? Tam si taky držím pořádek. Dobře, ale... Větší bordel mám v autě než doma. A když to zašpiníte... Tak dojedete a hned začnete čistit auto? To ne. To ne. Ale jako jednou za 14 dní si ho umyju. Sama jo? No, ono když to děláte často, tak je málo co mejt. Jako vy si umyjete zvenčí i zevnitř? Ne, zevnitř, ven, dojedu do myčky. Jo takhle, vy myjete si ho sama vevnitř? No. Aha. A jak dlouho to děláte? Třeba jenom 5 minut. 5 minut? Jo, to je rychlý. Jo, takhle, jo. No, jde. Možná 15. Možná já, když 15. jim to dávám, tak říkají, to je na 3 hodiny práce. No, tak záleží, jak často. Ale já tam mám brambory někdy už odpáky. Právě. Ne, ale já to nejsem taky, tak to nejde, to používám, jezdím, no tak je to špinavý, ale jako na to se povznesu, no ale tak vy možná máte to. Čili jedna z věcí, co vás trošku provokuje, že si neustele, jo. No, ty kalhoty. A jinak dobrý, jo? Jo, jo. No tak to nehodně cvičený už. Jo. Je dobrý. A jak se na tom třeba boty si musí čistit, i když nechce? Ne, to nějak neřešíme. Ne? Ne. Italové jsou hodně na boty, oni se často čistí rádi sami. A já mám takového mezinárodního Itala. Jo. On žil hodně mimo do Itálie, takže... Jo, takže je takový jako celoevropský, celosvětový. Aha, ale prosím vás, pak jsem koukal, že ještě je to, nevím, jak je to dlouho, že jste dokonce dělali takovou tenisovou přehlídku, takovou modní přehlídku tenistky, jsem viděl, jak je to dlouho. Ježišmanko, to je to možná, to myslíte v cizině? No. V Kanadě, no to už ale strašně dlouho. Jo. 2010 nebo jo. Ne, ale to se mi zdálo docela dobrý, protože bylo hezký vidět ty tenistky v tom civilním světě, než furt v tom sportovním, anebo pak v té bundě po sportu. Ale tak to by se taky mělo dělat víc možná s těma tenistkama, to byste mohla vymyslet něco. Oni to jednu dobu dělali dost často a podle mě to ty tenisky přestalo bavit. Jo. A jako celkově už stačí, jako jak jsou odhalený a vystylovaný na ten kurt, tak jako... Odhalený, no tak no jako v těch kratičkých oblečkách. Ale tak to bylo vždycky. Starají se, pak mají spoustu jiných starostí, takže už to není takový trend jako dřív. Jo. No ale tak oni, ty ženy mají nabitý kalendář, ale trošku méně než chlapi, že jo? Oni tam mají pak, teď je volno v tenise. Dva měsíce nebo jak dlouho? No volno, jako holky mají volno třeba 2-3 týdny a pak teď už trénují, teď už jsou v tréninku. Teď už jsou v tréninku. A pak se letí do Asie nebo kam, že jo? Pak se začíná Austrálii. Austrálii. Vždycky. Vlastně celý rok se lítá za sluncem. Jasně, za létem. No jo. No. Vždycky tam, kde je léto, tak tam se hraje. Můžu počítat peníze, pro mě by ten diář byl ideální. No. Nebo mě to možná zrujnovalo, prosím na tom, to uvědomí. Jordane, to zděsivý asi. Jordane, ten diář vám s prachama vůbec nepomůže, to vám říkám rovnou. Tam jsou takový buzerace jenom, co máte všechno chystat, abyste si pak odškrtával, že jste to splnil a v nejhorším si můžete vygumovat to zadání, abyste neměl depresi, co všechno jste nesplnil. Je otázka, jestli to psychologové doporučují takový diáře, protože André to dělá dobře, že si všechno proorganizuje pro normálního člověka, tak vy jste takhle organizačně jako zaměřený, ne? Já jsem takový úplně opak toho. Opak, no. Já jsem tak napůl. Já jsem takový disciplinovaný, ale plánování jako mě jaký nebaví. Já pak se podřídím jaksi disciplinovaně tomu pracovnímu a nerad to jako... Já mám rád, když to za mě někdo jako vystrukturuje. Jakože když to někdo za mě vymyslí, jak to má jako být časově, tak já to potom toho dostojím. Jako, ale... Pak je Ivanka, která když má 8 věcí za den, tak je v jednom víru spokojeným takovým. To jako kombajnerka. Tak ty se to bude líbit.
Ta bude nadšená. Ivanka si na konci dne, každý den večer ho odškrtne ten den. Já taky, no. Že jako ho prožila. A to je krásný pocit. Vy to taky děláte? Já to dělám, já si odškrtnám všechno, co ten den udělám. A večer odškrtnete ten den, prožitej další. Tak. No, já ráno vstanu a koukám, vůbec nevím, co se děje. Tak to já nemůžu. Já vůbec. Ne, já večer snad jediný, co bych neodevřel, je diář teda. Si odevřel diář, jaký byl den. Tady jsem měl ráno telefon, vzpomínám. No to nebudu. Jo, ta sváča tady, a pak jsem měl to. Že jich večer vzpomínal, jak jsem ten den žil. Že bych žil dvakrát. Co se stalo? Ne, my si takhle na sebe ukazujeme, jestli dobrý nebo špatný, protože já jsem byl hrozně nervózní z toho. A moje žena říkala, že stačí, že to podělala ona tady. Takže abych to a nevěřte tomu, že když vám někdo ukazuje, že je to dobrý, že je to dobrý. No, ale tak já si toho budu jako držet. A když to ukazuje žena, bývá to někdy škodolíbí. Já budu radši. No, pak dokonce doma bude hádka někdy, tak proč si ukazovala dobrý, no protože jsem ti to chtěla ironicky dát, ne, že jsi úplně vedle. To není vůbec, na ženu v tomhle nespoléhejte, to musíte být samostatný. Já když se nespoléhám na svoji ženu, tak jsem tady ani jsem nedorazil dneska. Ne. Ne. A jak vás podpořila, prosím vás, abyste dorazil? Já bych připomněla, že to je. Že to je, no tak to chápu. Tohle to chápu, že dneska máš to, prosím tě, abys tam byl. To chápu a to je záslužný, když to žena udělá, nebo když na to myslí vůbec, že jo? No to ona myslí za nás za oba, no, v tomhle. Jo. Já jsem fakt hodně chaotický člověk teda. No dobře, tak to, že žena myslí za oba, je někdy velmi příjemný a někdy to může být protivný. To nemáte někdy ten stav, že ta žena myslí až moc za oba. Jako někdy má až tendenci si myslet, že ví, co si myslíte, co mi stalo. Já vím, na co teď myslíš, nebo takový tyhle ty věty. Jo, takhle. Zažil jste to? Jo, to určitě jsem zažil. Zažil, že jo. To jako... Ale se to, vy se zdáte chvílema, že se bojíte vypovídat tady. Dobrý. No když si sem taky vezmete ženu, tak to je omezení, že jo, výrazný. Já jsem mám na sluchátku celou. Jo. Tak pro vás je to jako přenos v podstatě. Ne, to je hrozně nebezpečný, to já se chovám takhle přečenou, taky trošku jinak, trošku. Jo. No to je přirozený. Ona vám dává instrukce nějaký, jo? No ne, já poslouchám právě. Jo, to je na vás vidět, no, ale vy nejste takový multitaskingový typ. No. Jakože umíte poslouchat a přitom mluvit. To ne, no, to no, právě vy jste jenom na jeden. Tak asi to poslechněte, dejte mi vidět. To je zajímavý, že po Izraeli se vám hned vybaví ty Kristovy léta. Ne, ale já to... Já už ani nevím, kde jsem byl, já jsem fakt jako... Kde jste byl? No, já nevím, kde jsem byl, já jsem vám chtěl něco říct, ale už jsem zapomněl, co. Aha, no tak můžete říct něco jiného. No tak třeba ten Izrael, ne, no. To ne, vás to nezajímá. Ne, ale tak si myslím tohle, že to, co jsem vám říkal, že člověk musí jít teprve mezi tím najít nějaký způsob obživy, a dneska je to snažší. Je to jo, ne, já právě, jak říkám, já jsem čekal na ty role tak hrozně dlouho, až jsem se mezi tím naučil jako různý. Pardon, a co, jakou jste měl představu o těch rolích? Co jste si tak typoval, že by pro vás bylo? No v tom Izraeli? Ne, tady, jako. Jo, ne, jako v tom Izraeli jsem měl tu představu, tady už Izraeli, jsem tady už no, to pomalu mizel. Viděl jste Faudu? Faudu jste viděl? Faudu jsem viděl, no, to je skvělý, že? To je výborný seriál. To je úžasný, no. No, tam byste možná mohl být, no, ale v té době jste byl v Česku, tak jste to nemohl dostat. To byste tam musel zůstat. Ne, tak jste odjel, tak mi řekli, už je pryč, pojď uděláme Faudu. No. No, tam hrajou Arabové. Araby, Židi, že jo, je to prvotřídní seriál. A jsou z nich hvězdy světový. No. Je to úžasný. No ale co jste si představil tady v Česku, že byste mohl? Podívejte, já jsem tady třeba nikdy nehrál milovníky. Fakt ne. No a ještě se tam usmějou. Nikdy. No, chápete to? No to publikum to možná nevyhrál. Je možný, že v Izraeli bych nehrál nic jiného než milovník. No rozhodně. Ale možná taky ne. Ne, já myslím, že v Izraeli jo. No, je to možné. No tak co jste si představil v Česku, že by vám tak sedlo jako typologicky? Ne, to jsem neměl takový konkrétní představu. Ne. Já jsem jenom byl tak hrozně frustrovaný tam, kde jsem byl v tom Izraeli, tak hrozně jsem tam jako nesnášel. Že jsem hrozně doufal v takový ten, já jsem vlastně byl takový ten imigrant klasicky, já jsem jako doufal v tu zářnou budoucnost v tom Česku. A... No já vím, a taky máte. A tak mám, jako samozřejmě. A když jste dělal Damu, tak co jste tam hrál za role? Tak různě, tak to, co se hraje na Damu, tak jako no, tak různý jste... blázny. A různý... Jo, na Damu jsem hrál hezky, nebo myslím, teda doufám. Tak, no ale co? Mě bavilo. Jako typologicky myslím, já nemyslím. Typologicky? No, takový jako spíš jako hraniční osobnosti, spíš než asi jako takový ty jako... Jako kladný, ne? Tak nebo... jako neurotičtějšího typu. Jo. No, myslím. Jestli tak jako... Abyste mi na konci neřekl Romea, že jo? No to právě ne. Ne. Na ty polta byste mohl hrát třeba. No. A nebo toho Romea právě. Ale tak Romea, já bych taky mohl hrát Romea. Že jo? No,
a ono by to pak dostalo logiku, proč vlastně oba zemřeme. Že když tenhle vůbec je Romeo, no tak jak mohli dopadnout, ale já jsem ten příběh Roma pak zažíval s holkama v reálném životě. Vy taky jste měl něco takového, jakože z toho herectví jste zažíval reálně? A mě žádali i lidi v domě, jako co bydleli jinde, tak abych jako nespíval opravdu, no. A to je škoda, možná tahle země přišla do jednoho skvělýho šanzoniéra, to by bylo pěkné. Já si vás tak dovedu představit. Ne, já chtěl být takový samostatný rocker s protest songama, který bych si sám psal. Jsem měl všechno vymyšlený, jenom ten hudební sluch se nedostavil, no. Jinak všechno bylo připravený, kompletně, já to viděl scénicky, texty hotový, ale bohužel. To jako, když se připravíte celý život na hokej, akorát nemáte brusle, ale jinak jako... Víte, kde chcete jako zaútočit, umíte kličku, se připravený, ale nejde to, tak to byl můj... Mimo jiné, jak zpíváte vy, Andrea? No, takže mi moje dcera dvouletá říká, mami, stop. Mami, stop, jo. A to říká naše dcera i nám, protože chce zpívat ona. Aha, ne, ona nechce zpívat. No, nechce. Ona mi dokonce i dvěma jazyky řekne, mami, nespívej. Aha. Ona to řekne česky, italsky? A anglicky. Ne. Anglicky, mm-hmm. Jo. No, jo. Tam je to jako jasný. A to je hezký, že vy si také dvouřečně můžete nadávat. Hmm. To, že si počkáte, až přijde ta česká sekce a pak začne ta anglická, to už víte, o čem bude, že jo? Tak, no. A to děláte i s manželem? S manželem já nadávám česky a on italsky. A děláme, že tomu nerozumíme a pak jsme docela v pohodě. Bývá manžel? Ne. U nás doma není nic, co se týče toho sluchu, v pořádku. Není. Není tam. Tak to bych se u vás někdy zastavil na oběd. Nevyspívali, jako, no. Nedospívali, nepropracovali. Tam to neušprtám. No já taky, no, tam to nefunguje. To když pambu nenadělí, tak ani smet nebere. No a tak teď jste vydali desku. Ne, nevydali jsme desku, vydali jsme single. Single. A vlastně už to je asi... Ono se tomu říká single pořád, no ale... Ne, já myslím single jakože písničku jednu, písničku, ale na desce no. Pracujeme společný teď. Což vlastně říkám poprvé takhle veřejně, tak pracujeme na společný desce. My z toho zase nezešílíme, no. Já bych byl rád, my jste zešílili. Oni to chystají společně. No to je ta reakce, teď to děláte správně. Já slyšel jsi to? Co říkal? No teď nepotřebuji ani palce, teď to děláte správně. Háč, že jo? Háč, no. Co říkal Háč? Chystají to společně. No a do toho chystá ona svoji desku, já chystám svoji desku a... No tak vy chystáte hodně. Myslím, že nám hrozně přeje ta doba, jsem vlastně předtím chtěl říct, že my děláme tu hudbu v angličtině, protože nám to třeba blízký a nevylučuju, že bych někdy dělal třeba i hudbu v češtině, ale teď prostě děláme v angličtině. A zrovna teď je taková doba, kdy vlastně se mi zdá, že hodně lidí, nebo i ty rádia jsou ochotní to jako nasadit, hrát. To bylo něco, s čím se lidi ani ne generaci starší než já potýkali, že jim to jako nikdo nechtěl hrát v těch rádiích, nikoho to nezajímalo. Ono taky ty rádia bojují o to, aby někdo poslouchal, protože ono toho je hodně všude, že jo. To věřím, že oni na to pořád dají, ale vlastně teď v tuhle tu chvíli už vlastně ty posluchači poslouchají dál, když tam mají ty písničky v angličtině a tak to jako akceptujou. Takže já myslím, že v tomhle tom mám jako štěstí docela, že to dělám zrovna teď. To jako, že, tak a vy jste romantik, si myslíte? Já myslím, že jako nekonečnej bezedný. Jo, jak jste na to přišel? No třeba tímhle, že vlastně ve chvíli, kdy mi ten, a to vidím jako vlastně v každodenním životě, že chvíli, kdy mi ten život nedává ten jako ideální stav věcí, tak mě to dráždí do té míry, že s tím, a je to vlastně jeden z hlavních hnacích motorů, proč jako jsem schopný věci, i když je mi to nepříjemný jako měnit nebo hledat jiné cesty. Takhle já jsem vlastně jako přišel z herectví k režii, z režie k hudbě, mezi tím jsem dělal nějaký art directing, mezi tím jsem dělal nějakýho kostymera a vlastně jsem jako pořád chtěl něco jako tvořit a dělat. Jste byl manažer nějaký nebo něco? Taky no. Že jo? No. A pak jste se odstěhovali do hor a... Pracovali jsme na dálku trochu. Na dálku. A k tomu současně jste se začal věnovat vy včelám a žena vaše taky? Ano. No tak zase, abych to tady neříkal já, ten váš život. A zatím vám to docela šlo. Tak... No dobrý, a já jsem vás chtěl tak jako rozjet, jenom abyste se k tomu dostal. A v těch Orlických horách vlastně z toho chování těch včel se vlastně vyvinul takový celý program, ne? Tak, my jsme se tam odstěhovali, začali jsme pořád jsme pracovali na dálku, ještě než přišel covid, v těch ano. Jako normálních pozicích, na co jsme byli zvyklí v Praze. Ne. Za celý rok, co jsme teďka, my jsme to začali provozovat v dubnu, a teď jsme skončili na konci října, protože včelky musí jít spát, odpočívat v zimě, tak za celou tu sezónu jsme měli dvě bodnutí včelí. Dvě bodnutí. No. A teďko... Jenom ty lidi, kteří ještě šli přímo před ty česna a jako... Před ty česna šli, jo. Já bohužel nevím, co je česno. To bychom vám pak řekli, kdybyste pak přijel, tak to my vám vysvětlíme všechno. Dostanu takový no, jako instruktář. Za celý rok, co jsme teďka, my jsme to začali provozovat v dubnu,
a teď jsme skončili na konci října, protože včelky musí jít spát, odpočívat v zimě, tak za celou tu sezónu jsme měli dvě bodnutí včelí. Dvě bodnutí. No. A teďko... Jenom ty lidi, kteří ještě šli přímo před ty česna a jako... Před ty česna šli, jo. Já bohužel nevím, co je česno. To bychom vám pak řekli, kdybyste pak přijel, tak to my vám vysvětlíme všechno. Dostanu takový jako instruktář. A to, jak jste přišel v tom kloboučku? To patří, to je takový základní včelařský jako vybavení. Kdybyste pak chtěl, tak jestli tady s Andreou jste prošel nějakou jako kalendář třeba, jestli by vám vyhovoval nebo ne. Jestli chcete, pak můžeme projít, jestli by vám vyhovovalo včelaření. Tak jako rychle. Takový základní. Si to poškrtal třeba zase. No tak dobře, může. Pardon, a tohle je medík. To je med, no. Ten je můj? No. Jo, děkuju moc krát. Ten je váš, je od nás. A tohle je... Přinést. Cože? Já jsem si měl taky něco přinést. Vlastně. No mě, no, já jsem čekal něco. Ale tak, taky jsem si říkal, tak nic nepřines, co by čekal ještě. Propolis, jo. Propolis, no. To je taky jako jedna z významných věcí, které včelky produkují, je propolis. To je ano, to vím. Taková vzácná látka a toto je tinktura rozpuštěný. No a tak počkejte, ještě vám ukážu jedno včelaření, schválně takový divný trošku. Mm-hmm. Počkejte, jestli ho tady mám, měl bych to tady mít. Jo, tohle. V každém včelstvě musí být. Tady to je podobný. Jedna. Počkejte, tady vám ukážu, taky mají takhle, prostě to má taky tak, jak si chtěl, ale je to tím, že on mu tam dá tu královnu a oni, podívejte. No, takhle vypadá vlastně včelí roj, když se včely vyrojí, tak vlastně vylítne ta královna a oni za ní jdou všechny ty včely. Ke mně jednou takhle přiletěl roj na chalupu a já volal hasičům, ať přiletějí na ten roj. A co s ním udělali? Co s ním udělali? A oni řekli, že už to nedělají. Takže no, tak jo, dělejte to, jako kdyby jsme byli v jezerkách. No. Tak, orlička. Pardon, já se jenom mrknu, jestli tam jsou, můžu se mrknout tam jako? Zatím ještě uděláme toto. Co? Zatím bych rozdělal ten Já bych se jenom takhle tady mrknul. Jste trochu netrpělivý, ne? To... Jo, jsem. Jsem trochu netrpělivý, tak jestli tam nejsou, tak abych se tady nepřaškoval, jak blbej. Jestli byste si nevzal ten diář, že bychom si tam dali cíl, že bychom nejdřív zapálili ten dýmák a pak, že bychom šli. Ale oni by mohli být slyšet, kdyby tam byli, ne? To jo, no. To znamená, máte... To vypadá, že je prázdný. Tak dívejte, zkuste si to vzít do ruky takhle. Myslíte, že to neumím držet v ruce? Ne, ale jde o to, jak to na vás bude působit, že jo? Jestli no působí to na mě výborně. Abyste se na konci pak mohl rozhodnout, jestli budete včelařit. Jo, takhle ne, tohle na mě s tím diářem to bylo jasný. Tak... Na ten diář to je k ničemu, ale tohle je hezký. Jo, no a teďka vlastně ten jeden... Tohle mě začíná trošku prudit tady. Tak. Jestli vás to začíná prudit, jak to dáme stranou. To pohledat někam do háje, no. No. To zasmrdili celý divadlo. A teď to tam vlastně můžete vrátit. Kvůli včelám, který tu nejsou, no. Tak... no. Já je příště přivezu, ale ne. No, to budete hodné, ale já tady nebudu, asi to nevadí. Těch klobouků. No a teďka dívejte, takhle si to posunete a začnete brát ty další a můžete další. Se na to dívat. No, tak hele, ale... Tady máte třeba ten propolis, kdybyste... No, takže to mám olíznout nebo ne, co? Ne, jenom abyste věděl, kde ho ho tvoří ten... Tadyhle, na vrchu. Mm-hmm. Ten je vždycky na vrchu. No, no tak tady takže, je... A tady už vidíte med, jo? Vidíte, jak je to lesklý? Jo, takhle to je... A už je to vidět... trochu těžký. Jo. No, a už je to trošku... To je med, ano. No a teďka vezmete ten další. Máte něco na otření rukou, jsem trošku zameděný. To si pak volíznete. A tady tohle je těžký, ale... No, to je právě ono. A už takhle poznáte, jestli tam je med nebo není. A tady teče med už. No, trošičku. A tady je právě zavíčkovaný med. Oni ho tam byl nezavíčkovaný, to byl ten lesklej. A oni, když ho pak vysuší, tak ho zavíčkují. Vidíte? To oni to lidi nevidí, já to musím ukázat. No, to ukažte. No. A dobrý, ne? Zatím. Tohle je zavíčkovaný. A co znamená, že je zavíčkovaný? No, je oni jako ho, no jako na zimu. Přesně tak. Oni ho vysuší, aby měl jako málo, aby neskysnul. A pak si ho zavíčkují a schovají si ho na zimu. Teda jako my zavíčkováváme. Třeba, když byste udělali nějakou zavařeninu. No. Jo. A takhle se zase posuňte, jo, ať tam máte prostor. A tady to už je ještě těžší, že jo? No, to je těžký hodně už. No. A to už je hodně zavíčkovaný, takhle to mají schovaný. No. A to bude čím dál tím těžší? Ne, teďka vám tady ještě ukážu něco jiného, co musíte...